Každopádně dneska tady soutěžíme právě o CDčko Devátá vlna od kapely Starý Pejr. A dnes mám pro vás tuto otázku. Co je charakteristické pro Pilgrim Rock? Tak máte tady možnosti za A harfa, za B nic a za C příčná flétna. Pokud znáte správnou odpověď, tak už teď pište na adresu inbox@očko.tv a my si pustíme právě videoklip od skupiny Starý Pejr Na lince. Yes. Sledujete Inbox na Očku, je tady se mnou skupina, která vyhrála výtah z Očka, skupina Starý Pejr. Pokud se chcete něco ptát, tak samozřejmě můžete na adrese inbox@očko.tv. No a já se vás teďka zeptám, co chystáte teda do budoucna, protože teď máte teda výtah za sebou, ten jste jako obrečeli trošičku, jakože v dobrém slova smyslu. Jenom někteří. Dane, ty jsi jako tvrdák, jako nebrečel jsi. On dneska říkal, že musíme vypadat tvrdě a začne se slzama. Tak jako. Právě nemusíte, naopak, jako buďte takový, jak jste, ne? Tak Dane, tak pobrečel jsi z doma. Ne. No dobře, jo, tak je, jako budu to brát, že kecá. No nic, co teda do budoucnosti, co byste chtěli ještě dál? Teďka máte výtah, fajn, ale neusnout na vavřínech. No hlavně koncerty, prostě pořád hrát a hrát, vydávat nové věci a nemusí to být jenom jako CDčko, můžou to být singly klidně, ale točit klipy bychom chtěli taky, to už i máme naplánovaný. No to je další věc, no. Šáren tady říkala jako je, tak teďka máme jeden klip, no tak už bychom měli točit další, že jo? To přijde, doufáme, že co nejdřív. Tak připravujeme to, fakt myslíme na to a snažíme se to. Počkej, znamená to, připravujeme to, už jako něco máte, nějaký nápad, nebo máme, jo? Máme několik nových písní, a kterých bychom právě jednu z nich chtěli vybrat jako single a k ní bychom nejspíš natočili klip, ale nevíme přesně, kterou ještě. Jo, a třeba dostat svoji muziku někam do rádia. Tak určitě, to je jeden z cílů jako Očko a rádio, tak hlavně Očko. Že? Jasně, takže na tohle teďka jedete. A ty koncerty, my jsme se tady tak povídali mezi tím, co jsme se dívali na klip, že vlastně teda koncertujete, jak často třeba takhle jíždíte? No tak poslední dobou to určitě každý týden, aspoň jeden, někdy pátek, sobota. Takže víkendy jsou úplně zabité, že jo? Víceméně, 3 do měsíce určitě. No. Teď ne teda, teď leden jsme nechali volnej kvůli zkouškám a aby si kluci odpočinuli a od února zase znova to začíná. A aby si vaši partneři odpočinuli taky, že jo? Asi tak. Nejvíc. Tak, Vypsaná fixa, holka s lebkou, to bude teďka, protože Vypsaná fixa hrála právě ve Futuru, tady na výtahu z Očka taky. Stále sledujete Inbox na Očku a už za chvilku tu bude náš pravidelný dotazníček 10x rychle. Taky vyhodnotíme soutěž o 3 CDčka kapely Starý Pejr, do které se už určitě zapojil každý z vás, kdo na nás teďka kouká, pomocí naší internetové e-mailové adresy inbox@očko.tv. V reportáži se podíváme na koncert pro Kapku naděje do Příbramy a ke konci vám nabídnu i tipy na živou muziku v klubech. Sledujete Inbox na Očku, já tady mám kapelu Starý Pejr, teď bude 10x rychle, ale ještě vám předtím zopakuju soutěžní otázku. Dneska se vás ptám, co je charakteristické pro Pilgrim Rock. Tak za A je to harfa, za B nic a za C příčná flétna. Pokud víte správnou odpověď, pište na adresu inbox@očko.tv. A jdeme na ty rychlé otázky. Kapela, která je vám nejbližší, myslím z vašeho okolí. Kdokoliv. Guns N' Roses. No, z vašeho okolí. Dobře, jakou písničku nemůžete dostat z hlavy? Dneska třeba, nebo pořád teďka. Posledně. Jak jsi si zpívala tu chvíli, řekni to. Hledá se žena. Jasně, mantra, že? Město nebo místo, kde byste chtěli žít? Počátky. Želiv. Pořimov. Co je krása. Jakou kapelu, která už neexistuje, byste chtěli zpátky na scénu? Jo. Teď si to řekni. No, tak Guns N' Roses, ale ve starý sestavě prostě. Aha. Ty bych chtěl zpátky. Asi taky, no. Tak tvoje existují, ne všechny? Moje kapely existují. Taky pořád hraje Kravitz. Asi taky Guns N' Roses. Dobře. Co byste chtěli dokázat? V čemkoliv, ať už v hudbě nebo? Tak nějaký úspěch hudební asi, ne? Ale co by to bylo? Slavíci. Aby lidi poslouchali naši muziku. Já už bych chtěl dostudovat. Já bych si chtěl zahrát před 10 000 lidma. Perfektní. Zahráli byste si rádi i v zahraničí? Ano. Ano.
Co by vás zastavilo v tom, abyste třeba přestali hrát? Co by to muselo být? To teda asi nevím. Neznám takovou sílu. Bez čeho nezačnete nikdy svůj den? Bez. Cigareta. Sexu. Já většinou den nezačínám, takže nevím. Nevím. A poslední oblíbený klub v České republice? Nedávno nastíněné Futurum, to máme teď rádi, ne? Jo, takže Futurum. No, takže si dáme záznam z Futura. Starý pejr, po druhé živě. Díky, ahoj ve Futuru! Sledujete poslední chvilku tady se skupinou Starý pejr a já tady mám samozřejmě i nějaké dotazy. Starý pejr už se tady úplně jako držel zuby nechty teda. Ježiš, dotaz, jo. Tak, jak často býváte v Pelhřimově a hrajete tam někde? Kde konkrétně? V Pelhřimově býváme skoro denně. Ano. Vy ne, teda studenti, asi, ale asi spíš, ale že to jako, že jako koncerty. Koncerty, no. Koncerty. Teď už je tam, že teď už moc nechceme právě v tom Pelhřimově, protože jsme tam hrali poslední dobou hodně často, takže aby to nenudilo. Necháme to trošičku odpočinout. A ještě takový jako poddotaz, líbí se vám tam a jak jste se tam dostali, tak předpokládám, že asi tam žijete. Ano, tak, jsme se tam narodili. Líbí se nám tam. Ano. Já ne. To je za dotaz. Jasně. Tady se někdo ptá, co je to Pilgrim Rock, jasně, ale to ne, hned ne, ne. To. Mohl bych se zeptat, kolik vám je let? Tak to mohl jako. Jo? Bylo nám 19. Odpovíte i. To je pravda, bylo i nám 19. Průměr 25 nebo tak ano, nějak. Průměrný věk kapely je 23 let. 20, počkej, tak Šáren říká 25, takže průměrně ne. A, tak 23? Průměrně 23. Dobře. Poslední 23. Slovo, jo, 23. Ano. 23. Dobře, takže někdo je starší, ale většinou 23. Ano, fajn, my jsme se taky ptali, co je to vlastně, co je charakteristické pro Pilgrim Rock. A dali jsme vám možnosti, buď teda je to za A harfa, za B nic a za C příčná flétna. Správná odpověď zní B. Jo, takže je to nic. To jste si jako vymysleli jen tak, jo? No, jen tak ne, to bylo spíš to jak bratři Grimmové, Pilgrim teda. Aha. Pilgrim je poutník. Bratr Grimm, nebo co, jako? No, ono to je z latiny odvozeno od slova poutník, jako by naše město založil poutník, takže Pilgrim v latině by mělo znamenat poutník, takže ale ty už bys měl dostudovat, viď? Ty já prostě jako teď tam jedeš. Já už se na to chystám každou chvíli právě. Dobře, ale to je hezké, to je hezké vysvětlení. Ještě byste měli zopakovat určitě, nebo my jsme to tady vlastně ani neříkali moc, vaše stránky, protože vy teďka fungujete jenom na Benzone. Hmm. Možná teda už chystáte nejen klip a nejen koncerty, ale možná ale i stránky, je to tak? Hmm. Chystáme, ale když zadáte starypejr.cz, tak tam se to právě odkáže na ten Benzone a všechno tam zatím je, co by mělo být. Jasně, všechno, co budete potřebovat. Takže my vytáhneme tři lidi, kteří tady, ano, tak ze spoda pěkně, získají vaše CDčko, devátá vlna. Je. Yeah. Oh. Dobrý. Aha. Tak, přečteme? Jaromír Sedlák. Ano. Já to moc nemůžu přečíst nějak. Dobře, no to je taky Jaromír Sedlák, takže v tom případě ještě jednou asi se stala někde chyba v osudí. Má dvě CDčka. Ano, tak to ne. Markéta Stodolová. Ano, a? Alena Řehová. Tak výborně, výhercům gratulujeme a já vám děkuju, že jste k nám přišli, užívejte si samozřejmě všeho, co vám přinese rok 2010, 11, 12. Mějte se moc krásně, takže ahoj. A my si teďka pustíme Xindl X a Disgraphic.